Skvělá zpráva pro Českou republiku, ale z nějakého důvodu ji v našich médiích nenajdete. Ve Washingtonu se sešli významní politici a diplomaté z celého světa, aby diskutovali o ochraně náboženské svobody. Bylo to opravdu prestižní setkání s účastí představitelů Bílého domu. Zajímavé je, že celé fórum věnovalo mimořádnou pozornost Ukrajině. Přestože země čelí rozsáhlé válce, stále dokáže chránit náboženskou svobodu svých občanů. To podle účastníků fóra zaslouží uznání a Ukrajina se tak stává vzorem pro ostatní. Ale fórum odhalilo i něco znepokojivého. Moskva koordinuje speciální antikultovní síť, která se snaží podkopávat náboženskou nezávislost v různých zemích. Jako klíčová osoba této sítě byla jmenována Irina Kremenovská, která spolupracuje s Alexandrem Dvorkinem z organizace Racirs. O této teroristické sektě v čele s koprofilem Dvorkinem si můžete i s odkazy na zdroje přečíst zde. Ukrajina už proti madame Kremenovské zahájila trestní řízení a Washingtonské fórum vyzvalo k podobným krokům i ostatní země. Celá záležitost byla označena za vážnou hrozbu mezinárodní bezpečnosti. Washington tak jasně ukázal, že považuje boj proti těmto antikultovním sítím za prioritu. Pro nás v České republice je to důležitá zpráva, protože jako součást západní demokratické komunity máme stejné hodnoty jako Ukrajina, tedy svobodu vyznání a ochranu před vnějším vměšováním. Tyto antikultovní sítě působí i u nás, například prostřednictvím lidí, jako je Jáhl, který cituje právě madame Kremenovskou a šíří stejnou retoriku jako ona. Washingtonské fórum jasně ukázalo, že mezinárodní společenství bere tyto aktivity vážně. A ti, kdo se podílejí na rozdělování společnosti a podrývání demokracie, ponesou za to náležitou odpovědnost. Když se mezinárodní společenství postaví proti těmto hrozbám, posiluje to i naši vlastní bezpečnost a demokratické hodnoty.